Vyšehradský tunel je 35 metrů dlouhá stavba pocházející ze začátku minulého století. Jak jeho název napovídá, vyražen je ve Vyšehradské skále, prakticky přímo pod stejnojmenným hradem. Vzhledem k poloze tunelu je asi jasné, že se jedná o klíčovou stavbu. Bavíme se tady o jediné spojnici Výtoně s Podolím. Nejbližší stejnosměrnou komunikací je buď Strakonická ulice na druhém břehu Vltavy, nebo asi kilometr vzdálená magistrála. No a v neposlední řadě tudy vede také hojně využívaná trať do Bráníka a Modřan. K jakýmkoliv omezením dopravy v tunelu tak dochází jen velmi zřídka, protože nevyhnutelně způsobují citelné změny v dopravě. A tak musíme jít opravdu hodně do historie, abychom se dopátrali té poslední. Psal se rok 2008, když jsme se ještě mohli setkat s tímto opravdu nostalgickým logem. Na linkách PIT nás vozili dopravci jako Spojbus nebo Badobus a náš šéfredaktor Aslanek právě chodil do 5. třídy na základní škole. To je doba, co? A právě těchto 13 let odděluje minulou a aktuálně probíhající výluku ve Vyšehradském tunelu. A ačkoliv se za tu dobu událo spoustu věcí, současná výluka jakoby z oka vypadla té minulé. Opět se nejezdí mezi Výtoní a Podolskou vodárnou, mezi Podolím a Modřany je opět ostrovní provoz, mimochodem opět zajišťovaný linku 21, opět funguje náhradní lodní doprava, mimochodem opět značená X21 a tak dále a tak dále. Další nabízenou alternativou je po stylových lodích výrazně posílené spojení mezi stanicí metra Pražského povstání a Podolskou vodárnou. Opět je zde vše stejné jako dřív, akorát že letos jsou tyto spoje vedeny jako součást linky 134. Přeci jen se ale něco změnilo. V posledních letech se velké oblibě těší sdílená kola a jejich existence si zřejmě vůbec poprvé všiml také dopravní podnik, který zde konkrétně upozorňuje na možnost jízdy na rakole. Po celou dobu výluky totiž zůstává v tunelu otevřen průchod pro cyklisty a pěší. A právě cesta po svých je další prezentovanou variantou, jak se přes opravovaný úsek dostat. Uvnitř tunelu bych se rád zastavil a něco k němu řekl, ale to úplně nejde, poněvadž režim, ve kterém tahle cesta funguje, se dá nazvat takovým kyvadlovým provozem řízeným těmito semafory, které jsou na obou koncích tunelu. Ten cyklus, který je tam ale nastaven, není úplně šikovný a proto ho ani chodci, ani cyklisté moc nedodržují. Poslední možností přepravy přes vyloučený úsek je pak klasická náhradní autobusová doprava X17, která ovšem funguje jen poslední týden výluky. A během toho, cituji dopravní podnik, děkuji, pro pozitivní ohlas mezi cestujícími jezdí nadále i lodě. Tolik teorie, ale teď se pojďme podívat, jak celá výluka funguje v praxi a která varianta náhradní dopravy si zaslouží pomyslného zlatého bludišťáka. A protože právě přijíždí tramvaj, která se nám hodí, začneme variantou MHD. Za využití linky 134 jsme z Výtoně na Podolskou vodárnu dorazili za otřesných 31 minut a 40 sekund. No a protože jsme teďka dlouho seděli, tak se pro změnu projdeme. A můžeme. Thank you.
Tohle bylo trochu rychlejší, od zastávky k zastávce za 15 minut a 10 vteřin. No a můžeme rovnou dál, teď nás čekají kola. Začít jízdu. Ta jedla. Zámek uvolněn. Něco ukazuje. Výborně. Na kole nám to trvalo 9 minut a 50 vteřin a teď nás čeká cesta nejzajímavější, jdeme do přístaviště. Ta přívozem je s časem 12 minut a 30 vteřin za námi. No a my se musíme zaměřit na poslední část našeho náhradkového pětiboje, kterou je náhradní autobus. Sakra. Během naší procházky jsme si mimochodem všimli zajímavé věci, a to, že zde dochází ke křižování autobusů na jednoproudové silnici. Tak, za použití náhradního autobusu jsme na Podolskou vodárnu dorazili se 11 minut a 10 sekund a tím můžeme náš závod prohlásit za ukončený. Na základě výsledných časů tedy můžeme za vítěze prohlásit kolo. Já dám ale zlatého lodišťáka tady lodi, protože jak často se vám v Praze naskytne možnost jet náhradní lodní dopravou? Když pomineme přívoz místo spadlé trojské lávky, poslední taková šance tady byla právě 13 let zpátky, a to tady pod Vyšehradem. Takže jestli se tahle výluka bude někdy za dlouhé roky opět opakovat, rozhodně neváhejte a lodí se sveste, protože taková rarita to se opravdu jen tak nenaskytne.